Tak, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, tak zahajuji další jednací den 20. schůze Poslanecké sněmovny. Dnešní jednání jsme měli zahájit bodem 179, což jsou odpovědi členů vlády na písemné interpelace. A obě interpelace jsou přerušeny do doby přítomnosti předsedy vlády a ministryně financí. Vzhledem k tomu, že předseda vlády Andrej Babiš a ministryně financí Alena Schillerová jsou na dobu písemných interpelací omluveni, nebudeme tím se dnes tímto bodem zabývat. A v souladu s tím, co bylo řečeno včera, když jsme končili včerejší den schůze, došlo k dohodě předsedů poslaneckých klubů a budeme pokračovat v jednání v 10.00. Samozřejmě upozorňuji na to, že do 11 hodin je možno podat přihlášky k ústním interpelacím a poté proběhne jejich losování. Já než přeruším, přečtu omluvy. Omlouvá se Margita Balaštíková, pracovní důvody, Martin Baxa, pracovní důvody, Jiří Běhounek, rodinné důvody, Pavel Bělobrádek, pracovní důvody, Jan Birke, pracovní důvody, Milan Brázdil z dopoledního jednání, pracovní důvody, Monika Červíčková, kolega nám kazí průměr přítomných, zvyšil o 30%, ne? Tak, Lenka Dražilová, pracovní důvody, Monika Červíčková, od 15.45 z pracovních důvodů, Jaroslav Dvořák, bez udání důvodu, Alena Gajdušková, pracovní důvody, Pavla Golasovská, zdravotní důvody, Jaroslav Holík do 11 hodin, pracovní důvody, Jan Hrnčíř, pracovní důvody, Tereza Hyťová, pracovní důvody, Stanislav Juránek, pracovní důvody, Jiří Kobza od 12 do 19 hodin, pracovní důvody, Jana Krutáková, zahraniční cesta, Jana Levová, od 10 hodin osobní důvody, Taťána Malá, pracovní důvody, Ilona Mauricová, pracovní důvody, Mihola Jiří, pracovní důvody, Jana Mračková Vildumecová, pracovní důvody, Marek Novák, pracovní důvody, Roman Onderka, osobní důvody, Zuzana Ožanová, zdravotní důvody, Ivo Pojezný, osobní důvody, Karel Rais, do 13 hodin, zdravotní důvody, Lubomír Španěl, pracovní důvody, Helena Válková, pracovní důvody, Ivo Vondrák, pracovní důvody. Členů vlády se omlouvá Andrej Babiš do 14.30 z pracovních důvodů, Jan Hamáček z osobních důvodů, Lubomír Metnar z pracovních důvodů, Robert Plaga z dopoledního jednání z pracovních důvodů, Alena Schillerová do 11 hodin pracovní důvody, Antonín Staněk zahraniční cesta, Dan Ťok do 13 hodin pracovní důvody, Miroslav Toman do 16 hodin pracovní důvody a to je vše. Děkuji za pozornost, přerušuji do 10.00. Tak má vypadat klid v jednací síni.